už to. A tady teďka udávka. Takže čus lidi. Nezapomeň dodat like, odběr, Musíš prostě to udělat tak, aby to bylo aby tam, protože lidi tě teďka budou na tom hlasu podle toho, co hraješ, takže to třeba vidíš jako Roblox God a to prostě musíš, že hrajeme to postupně, to prostě přijde, o tom udělat to nějak a pak musíš třeba, a lidi nezapomeňte like, odběr, přijde, koment a na to, pojď. Ne, nevadí, stává se. Ne, to bude nevadí. Hlavně já teďka tady toto hned popršený už. Ono už to tady je? Tady tato věc. Já jsem dlouho nehrál. Jo. Tady teďka máme nějaký efekt, tady máme pivo. Bandáže. Je tu velká tma. A už utíkáme vyschlo. Slyšíte Ubera, protože mě zkouší jako... Je, prostě nováček. Jo, za chvilku. No prostě jdem, už nechme s tím. Dadec.